Viděli jste, že můžete mít jakýkoliv knife v verzi Vanilla v CS dla betě úplně zdarma? Stačí, když máme jakýkoliv nůž s jakýmkoliv finishem, a když jej poté následně tradenete nebo prodáte z té accounty, na které máte CS2, tak vám zůstane verze Vanilla tohoto nože. Příklad na tomhle paracord noži. Jak vidíte, je to Vanilla, ale když se koukneme do trade historie, tak vidíme, že to byl Nightstripe, a ten už tu dávno v inventáři není. Doufám, že se vám video líbilo a pokud chcete další videa z CS2 bety, tak dejte odběr se zvonečkem, ať vám neutečou. A já vám děkuji za sledování a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.